Tak schválně, druhý termín očkování si můžete změnit, oznámil ministr. Návod, dokonce tady máme. Neuvěřitelné věci. Takže, o co tady jde? Skutečně jde o to, že mnoho lidí možná narazilo na různé problémy, jako že třeba, já nevím, má třeba uh, důležitý masturbační setkání s někým v době, kdy by měl, měli dostávat tu druhou dávku. No a krásné je to, že nyní je umožněno, že lidé si budou moct dát tedy dávku druhou o 8 dní dříve. Takže kvůli tomu, aby právě lidi byli dříve imunní na případný příchod delty, což mimochodem ta imunita je nějaká 50%, takže to má nějaká jako vylepšení, ale není to úplně jako dokonalý, tak prostě se rozhodli, že se to docela v pohodě dá, když se zkrátí ta doba toho té první a druhé dávky, když se ten omezí na nějakých 34 dní, což momentálně je tedy 42 dní. A v mém případě, já, který jsem měl tedy. A očkování kolikátého 8.6., tak bych měl mít další dávku 27. 27. A v tomhle případě já bych mohl dostat uh, tu druhou dávku již 12.7. Teďka, o co, co to přesně znamená? V první řadě, proto abyste mohli udělat takovouhle změnu, musíte mít dobrý důvod. Musíte mít dobrý důvod, protože by bylo prostě docela blbý, kdyby každý člověk, který má do zadku díru, zavolal nebo prostě se snažil tyhle věci změnit, protože by to znamenalo pravděpodobně úplný kolaps toho systému jejich objednávacího na to očkování a tak dále. A další věc je, že v žádném případě se ten důvod nebude kontrolovat. Takže to, že potřebujete mít ten dobrý důvod, je sice hezké, ale nikdo nebude kontrolovat, jestli ten dobrý důvod máte. Takže ten dobrý důvod je na dobré slovo zároveň. Další věc, kterou bych chtěl přihodit, je to, že v současné chvíli je nemožné změnit ten termín skrz rezervační systém Rezervatik, anebo prostě skrz jakoukoliv jinou metodu. To znamená, že jediný způsob, jak můžete změnit tenhle ten a, tuhle, tu, tu, ten vaši, váš krásný datum, je na telefonní lince 1221. Takže jestli to chcete změnit, tu věc, kterou musíte vy změnit, je jenom v případě, že máte vážný důvod, a zároveň vás nebudou prověřovat, jestli máte vážný důvod, tak musíte zavolat konkrétně na linku informační. Jo, tady to na tu letu, kterou se to domlouvá. Nebudete tomu věřit, ale z nějakého důvodu se není možné dovolat na tuhle linku. Jako absolutně se není možné dovolat na tuhletu linku a já nedokážu domyslet, proč. Jo, jako možná, možná vy jste tady jako v tomhle případě ohromný geniové, jo, ale já si nedokážu jako vysvětlit, jak by tahle ta linka mohla být momentálně zatížena jako extrémně množstvím telefonátů, kdy si tam jenom můžete změnit dobu očkování o 8 dní a nikdo vás nebude kontrolovat, jestli váš důvod je legitimní. Jako, já jsem fakt jako fascinován, že ta linka je zatížená. Ta krásná věc zároveň, co ta říká, protože Nova TNCZ jsou absolutně jako super, super jak bych to řekl, drsný a vážný investigativní žurnalisté, tak museli samozřejmě vyzkoušet tuhle tu linku a tak volali na tu infolinku a nemohli se dovolat, překvapivě. No a ovšem, kvůli tomu, že se nemůžete, když se nemůžete na tuto linku dovolat, tak automaticky systém za vás zavěsí. Protože tam není žádný čekací systém, který by vám řekl: nezavěšujte, váš hovor je pro nás velice důležitý. Patrí kořena, hodně písma, no prostě, že by vám zahrál nějakou písničku a tak dále. Takže nic takového v tuhle chvíli není. To znamená, že lidé musí opakovaně volat na tu infolinku, opakovaně, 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 pokud si chtějí, ten, uh, pokud si chtějí tady tohleto změnit. To, co je důležitý, bych tady řekl a rád bych vyzval vás všechny, nezdržujte sebe a ostatní a nevolejte tam za předpokladu fakt, že nemáte hodně dobrý důvod. To znamená, že vás, já nevím já si teďka popravdě nejsem moc schopnej, já nevím, máte svatbu nebo já ne, prostě nějakou věc, která by vás vyloženě vyřadila, že tam nemůžete v tu dobu, v tu dobu bejt, nebo prostě neměňte to jenom z nějakých prostě totálních prkotin, že byste chtěli mít prostě očkování dřív za sebou. Třeba já bych přesně tímhle tím způsobem chtěl mít očkování dřív za sebou, ale zároveň si se perfektně vědom toho, že kdybych něco takového udělal, tak já přispívám tady tomhle tomu problému. Takže prosím vás lidi, ignorujte to, ono jim snad brzo dojde, že to musí změnit na tom rezervatiku. Samozřejmě tyhle ty změny, tyhle, jako kdyby za mnou přišli, kdyby za mnou přišli s tímhle problémem a ten systém na to nebyl úplně dělaný a řekli by mi jako programátorovi, hele, my teďka potřebujeme, aby se ty termíny dali změnit a já bych jim řekl, hele, ale v původním design dokumentu nebylo, že ty věci se můžou měnit, v původním design dokumentu bylo, že ty, ty, změny jsou, jako, takhle to prostě je, konec a žádná změna tam nebude nastávat. Ten program není od základu designovaný na to, aby ty věci šly změnit. Tak bych jim, jako, tak bych jim pravděpodobně utrhl hlavu, kdyby to, tohle po mně chtěli. Jo? Takže předpokládám, že to bude tak do, do 14 dní hotový. A nemusíte se bát, všechno bude absolutně v pohodě. To, co bych jenom chtěl říct, je momentální. To, to, co, to, co bych chtěl říct, je jenom ještě tady, že momentální čísla, co týče očkování, tak samozřejmě očkování za minulý týden kleslo, což je především z toho důvodu, že hromada lidí už jako spíš teďka čeká na tu druhou dávku, než aby se nechávali očkovat. A samozřejmě momentálně probíhá naše vlastní soutěž mezi námi, tak nějak jako diváky bych předpokládal, a to je, kdo dokáže nalákat víc lidí na očkování. Neděláme si nikde body, ale prostě snažíme se to hrát, jako kdyby, kdyby za to byly achievementy. Takže nalákávejte lidi dál na očkování, protože to potřebujeme kvůli, kvůli čemu? Kvůli deltě to potřebujeme. Protože sice venku už nebudou potřebovat, respirátory, nebudou potřebovat respirátory, které jsou nařízené, takže lidi teďka budou muset jenom nosit respirátory dovnitř, ale lidé, drazí, nezvykejte si na to. Já vám říkám, jako doporučuji, já osobně to tak budu dělat nadále a to je, já nosím dál respirátor venku. Já nosím respirátor dál venku, protože to tady za chvilku máte a já si nechci zvykat na to, že, budu, že můžu být bez něj, abych potom byl zase sražený za týden, že budu muset nosit ten respirátor, protože, uh, protože tady budeme mít deltu za chvilku a jakože mohli bychom se tomu vyhnout, ale to by muselo být, to by museli jsme mít krapet jinou vládu. A můžete si všimnout, že tady už jako začíná být nějaká ta koncentrace a za chvilku to bude horší a horší. Jako, můžete si začít všímat, že poslední dobou už nám tady začínají některé věci, jakože mírně přibývat. Už to není, už to není jenom klesající. To, co ale ještě bych tady chtěl říct tedy dál, tak, je, tak je zároveň tedy a po těch respirátorech Delta a tak dále, tak je asi nejdůležitější přesně tady tohleto. Pandemický premiant v nesnázích, miliony Australanů zůstávají v lockdownu. Což miliony Australanů zůstávají v lockdownu. Tohle může znít děsivějíc, než to ve skutečnosti úplně je. Co tím chci říct? Pandemický premiant, proč je proč je Austrálie pandemický premiant, protože už momentálně mají prostě různé zásady ohledně vstupu do země a tak dále, mají to super komplikovaný. Takže oni byli schopní, jednoduše řečeno, uh, nedostat, nedostat nákazu pořádně do, toho, do své země. A když ji do, do té země dostali, tak co oni udělali, bylo že udělali tak brutální lockdown, že se jim to prostě podařilo jako docela docela dobře, docela dobře zvládnout. Ovšem a tady je ta velice velice důležitá věc. Když teďka přišla ta delta, protože dokázali vypozorovat v některých místech, že, že mají právě tuto tu deltu a že by to mohlo být problém, tak to, co se rozhodli udělat, je přesně zopakování té samé strategie. To je, miliony lidí jsou v lockdownu kvůli tomu, že přesně když jsou schopní momentálně to vyzít a zachytit, jo, izolovat prostě ty lidi, tak to znamená, že možná teďka to bude dva týdny voser, Jo, dva týdny to pro ně bude voser, protože budou muset být dva týdny v lockdownu, nebo já nevím, tři týdny v lockdownu, ale prostě můžou to potenciálně prostě kompletně jako vymítit a hezky zase vytresovat. Když to my, jak to dopadne mimochodem, jak to u nás bude probíhat, tak to bude tak, že my budeme mít prostě, uh, my budeme mít, že se tady začne objevovat, ty čísla začnou stoupat, ta čísla začnou stoupat docela dost. My se dostaneme tady k nějakým 80, 80 lidem na 100 000 obyvatel. A v tu chvíli se najednou vzpomene na to, že bychom mohli udělat nějaké opatření. Nikdo ty opatření nebude poslouchat a za chvilku jsme na, 200 lidech, na, na 100 obyvatel, jo? Takže to bude, to bude naše situace, toho to spíše. A následně ještě, ještě, bych chtěl říct, samozřejmě, jak říkám, tady tyhle řešení jsou sice brutální, ale relativně účinný. A poslední věc, která mě tady jako totálně zaujala, tak je to je jenom taková jako vsuvka malá pro, pro naší vlastní radost. Britský minister zdravotnictví rezignoval při podvádění manželky, porušil covidová opatření. A což jako, jak víme, tak naši, naši, ministři zdravotnictví jsou mnohdy také jako jsou mnohdy také prostě právě pro neuposlechnutí úžasných úžasných opatření a tak jsou také jako kolikrát rezignováni ale tady v tomto případě máte Uh, máte ještě k tomu podvádění. Což jak se zdá, tak skutečně jako nejvíce přesně zaměřují všichni na ten aspekt toho, toho nedodržení těch, těch, opatření, protože byl zachycen na kameře, jak uh, tedy, jak líbá svojí poradkyni a objímá se s ní v kanclu a to, to teda bylo absolutně jakože, což je samozřejmě jako docela blbý, on jako otec třech dětí a ona taky matka třech dětí, Tedy pravda, jiných dětí nejsou to ta, ty samé děti, a tak. To není úplně ideální, ale prostě největší problém je, že jelikož ty jsou ze stejné domácnosti, tak se rozhodně jako šlo o porušení těla těch pravidel. A, takže jako prostě minister zdravotnictví nedokáže, nedokáže, ani dodržet ty základní pravidla, no tak to je prostě jako nechutný. To, to podvádění je samozřejmě detail. Já jsem tohle chtěl zmínit hlavně kvůli tomu, že mě to tady u tohoto článku. ex soudili za dětské porno, teď je v maléru masturbaci na vodním šlapadle. A tak se říká, že to by bylo podobné, kdyby jsme momentálně řešili, že na tom vodním šlapadle, kde ten masturboval na, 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 na nádrži, kde, si, kde si plul, a tak tam neměl respirátor, předpokládám. Tak to by byl jako podobný průser a měli bychom se na to zaměřit, že možná jako při té masturbaci mohl mít nasazený aspoň ten respirátor.